Ahoj, já jsem Mladý Angelovič z kapely The Tata a vítám vás na našem YouTube kanále. Na Netflixu mají nový seriál, jmenuje se Barbaři. A právě barbarům budu věnovat tohle video. Slovo barbar pochází z řečtiny a znamená podle jednoho výkladu vousáč a podle druhého výkladu koktavec. Protože Řekové byli přesvědčeni, že kdo nemluví řecky, tak v podstatě jako nemluví vůbec. Něco si tak blblá, mrmlá, koktá, není mu rozumět. No prostě barbar. My Češi jsme v tomhle ještě nekompromisnější. Pro nás jsou všichni, kdo nemluví česky, jednoduše němí, prostě Němci. Ale vraťme se k barbarům. Při takovýhle etymologii, jak je možný, že je Bára tak oblíbený jméno? Vemte si, svatá Barbora, moje neteř je taky Barča a dokonce i moje rychlovaná konvice se jmenuje Bára. U tý jediný to dává smysl, poněvadž s tou se fakt nedomluvíte. Co z toho plyne? Bára je prostě hezký jméno. A etymologie je zábavná. Díky za pozornost. Ať jste Bára nebo Karel, navštivte naše sbírkové stránky www.ttt.nadvodou.cz a podpořte nás třeba 100 měsíčně, ať tenhle koronavirový blázinec přežijeme. Díky moc a zase někdy a odebírejte tenhle kanál.